Tohle to bude poslední hra, kdybych to měl jít utopit. Za kolik prodám jedna kilo soli? No. Tady mám tak 100 tun. Tak se na to vysera, prostě to přeskoč. Nebudu to přeskakovat. Když mi chybá 300 expů, tak ne. Pukulo čau, dneska to opravdu nejde, dneska brečím. Hele, já jsem si říkal, zahoďku TVPčko, přeexpený, vole. Pak pojedeme desítky, víš co, budeme se bavit, ještě dáme si škodovku, ty krávovi, expíme si gun, bude to krásný. Ne, ty vole, sedím u toho 3,5 hodiny, 3,5 hodiny grinduju. S TVPčkem. 30 000 expů se 100% zálohama, 50% Christmas bonusem a prémiovým účtem. To znamená za jednu dobrou hru, vole, 3-4 000 expů. Neměl jsem jedinou dobrou hru. Tenhle tank prostě stojí za naprostou viliš prdel. Je to, vemte si Pershinga, dejte mu míň penetrace na APčku, nebo dobře na APčku ne, dejte mu míň penetrace na goldu, dejte mu horší disperzi, dejte mu pomalejší rychlost, dejte mu horší pancíř, dejte mu modulek krásně do předku tanku, ať to všechno prostě dostává munici. A máte TVPčko, krásný tank, a ještě máte tu možnost nainstalovat si tam tu 105. A se 105 máte možnost hrát jako nejhorší hevina na týru 8, vole. Nebo možná i na týru 7, protože tenhle tank je to nejhorší, co mě v téhle videoře kdy potkalo. To prostě s tím Pershingem by mě aspoň neprobíjeli ty artiny do píči, ty vole. Já si z toho už poseru, no teď tady umřem. No jo, krásně, no to byl můj fail samozřejmě, to, že jsem se tady nechal namrdat tímhle s tím pšonkou, ale... Je to naprostá bedna, je to neskutečný shit tank, dingáme tady P43, prostě ani na tom goldu není žádná penetrace, 194, OK, je to metko, 233 na goldu, cože, teď Pershing má ty vole asi 260. Celou dobu fokusujou tě artiny, ty vole. Nic neuděláš, nic nezmůžeš prostě, neuděláš nic. Ten tank má 3 kilometry. Nemá, jo, to jsem zapomněl ještě. Vemte Pershinga a dejte mu půlku deprese. A nebo, v případě, že chcete mít víc deprese, tak si tam namontujte stokovou věž, vole. A máte to privilegium mít 370 metrů dohled. Ty vole, dingaj tady tak. Nebo dingaj, zasekli mi zbraň. Je 430, nebuď posraný. Prosím tě, když já mám koule na to, tak ty taky ne. No výborně, M12ka podpora. Střelecká podpora, pojď, IS6. Ty vole, budeš dingat Leoše, tak jo, tak já už jsem dneska fakt viděl všechno, ty vole, s tímhle tím tankem. Penetrovala mě artina, dostal jsem munici, munici nedostal, ale to nevadí, budem se tvářit, že jo. Schořel jsem určitě. Určitě. Já nevím, já na to mám bratry, já na to mám optiku, stejně nemám maximální dohled. To je taková mrtka tank. Prostě celou hru já víceméně jezdím zleva doprava, abych našel úhel, vole, pod kterým můžu vystřelit do téhle IS6. A ona stejně tu depresi najde dřív než já. To je prostě život TVPčka, ty vole. A když už bych tu depresi našel, tak ho stejně dignu, protože mám 240 APCerku. To je to, ty vole, co to je za, kde je ta deprese? Halo, to je jako 6 stupňů tohle, jo. Pane bože. Já jsem jako Jolanda už. Bože. Zbavte mě tohohle strašného tanku, ty vole. Ježíš mi... Ale zapomněl jsem, že to má nejlepší pancíř na týru 8. Koupte si tenhle tank, protože... Ty vole, no jo. Ani se nestihl vystřelit a umřel, jak jsem mělek. Pojď, sučko, pojď. No jo, za jízdy, jako jasně, že ho neprobijeme. Máme ty vole, stříme bramboráky, jako nevadí. No jo, já zapomněl vlastně. Ale pozor, dali jsme damage, kluci, dali jsme damage. A to se počítá. To se kurva počítá, když dáte damage s tím tankem. Protože, a ještě dostal jsem munici, ty vole, to si ani nevšiml, jak jsem byl nasranej. Jo, ale nebojte, já mám totiž tu přesnější zbraň, že jo. Takže na 540 metrů boky jak tygra, ty vole. Nech si zdát, kámo, to je prostě push tank. Se hraje agresivně, vole. S tímhle tankem totiž se hraje tak, že najdete do prostředka nepřátelských tanků a umřete. Ten tank má výhodu v tom, že má přesnost za jízdy. Děláš si prdel? Já nemyslím nic špatně vůči tobě, ale tohle, že má přesnost za jízdy? S tou 8,80, OK, ale co je tohle za kruh, když já jdu jenom 50 prostě? Já...
Kámo, prostě nehraj to. Přeexpi to. Nebuď dement. Prosím. Já jsem za poslední 4 dny s tím tankem nahrál 150 000 expů. A musím vám říct, že jak jsem říkal, že mě to vodko baví, tak teď mám chuť skočit do bazénu, kde místo vody bude, já nevím, Božkov. Ach jo. Já už nevím ani, mě ani ty cigára na ten klid už nepomáhají, ty vole. Jdeme si zastřelit pro ghetto, já bych si měl opravit tu munici asi co. Jsi dobrý, to už jeden na bázi. Tady samozřejmě Sturter Emil spolu s M12, vole, tady zabijou to pro ghetto, protože tyhle dva lidi, oba, jsou lepší osmičkový střední tank než jsem já. Máme killoši, vyhráváme. Nejlepší tank v historii prostě, World of Tanks. Kupte si ho okamžitě. Nejlepší tank, děkuju. Za pozornost. Ach jo, ty vole. Děkuju a mějte se moc hezky.